Víc se mi líbí v přírodě, protože tam není takovej hluk jako ve městě. Lehnout si do trávy a zaposlouchat se jenom do zvuku cvrčků a ostatních zvířat. Příroda, ta je jenom jedna. Když nebudeme pomáhat, tak umře. A protože nebude vzduch, tak umřeme i my. Už dnes rozhodujeme o tom, v jakém světě budou žít naše děti. Volme srdcem, volme zelené.